jedna možnost prostě, ale... A jenom jedna? Musíte mi teďka všichni slíbit, že to zůstane jenom mezi námi. Jo. Nikdo se to nikdy nesmí dozvědět, jo? Je to velký tajemství našeho lidu. Jste si tím jistí, že to utajíte? Je tady jedna možnost, jak se schovat v kořenech a přežít to. Mám tady schovanou už tajemství, který se předával z generace na generaci. Mám tady pro vás mapu. Mapu podzemí v kořenech. Jedině s ní dokážete projít kořenama tak, aby se vám nic nestalo. Teďka zpomalte a za mnou. Ano, Finko. Tam pojď, kousek dál, počkáš na ostatní. Kde to jsme? Tam teďka máme jít. Za ostatní. Vrekle zabradlí! Tady je někdo. To je jiskra. To je někdo velký. Bez trička. Pomalu žádníku, žádný spěch. Ten musí se jít až dolů? Pomalu žádníku, chyť se těch větviček. Jeskyně nějaká. Jo, vím o ní. Tak teďka těch větviček, přesně tak. Ještě jdeš jak ruku, nebo? Okej. Okay. Ten strom. Co to je? To je takový malý paře. Že v duchové tam nechodíme. Tady bych to nechal. No tady ne. Jo, počkej na zbytek. Sedni si v ránu, sedni si.